Čuze, já jsem Žubrejka a dneska tady mám další videjko z Papers, Please a dneska budeme zase pokračovat dál. Dneska jsem celkem zvědavej, co a jak se zase bude dít. Minule jsme se viděli nějaký ty penízky, že jo, konečně jsme byli za vodou a dokonce jsme někoho i trefili. Měli jsme tam samozřejmě nějakou potičku, ale krásně jsem se trefil, byla to paráda. Nicméně dneska budeme pokračovat dál, máme tady něco, nějaký noviny zase, že Grestinský incident zdůrazňuje bezpečnostní rizika, už zase očekávají se další útoky, boha. To vypadá to zajímavě, no nicméně jdeme do práce, jsem to fakt zvědavej. Proč tady máme nějakýho zelenýho cápka, ty kráso? To by mě celkem zajímalo, on jde za náma, pozor na to. OK. Kdo seš, kámo? Zdravíčko. Slyšel jsem, že jsi z Nírsku? Víš, že jsem tam, ale už jsem tam několik let nebyl. Je to pořád ta sama díra jako tehdy. Haha, no jasně, přesně tak si to tam taky pamatuju. Jmenuji se Sergij. Sergiu. Já jsem tě potkal, udělal všechno pro to, abych tě udržel v bezpečí. O! Naše vlastní ochranka. Paráda. Nicméně, máme tady samozřejmě zbraňový protokol. Jinak... jo, a samozřejmě i hledaný zločince. Tak to si tady necháme, klíček si tu taky necháme a jdem se do toho pořádně vrhnout, jsem to hodně zvědavej. Dobrý den, dej mi doklad, OK, jako zločinec vůbec nevypadáš, ale. Pane, nevidím tady žádnej občanský průkaz. Takže, máš občanku? Ztratila se? Tak... bohužel, kamaráde, tady to máš, když jsi ztratil občanku, tak mi to nezajímá, prostě dále půjdeš. Aj, hele, už tady mám zase Ezik, takže, útoky na hranici nespadají pod akce Eziku, může za ně neznámé extremistické hnutí, cílem řádu je oslabit skorumpované mocenské síly, ne ubližovat nevinným, dnes dorazí agenti Eziku a pokusí se extremisty odhalit. OK. Dnes? OK. Wow, počkej. Jak to mám sakra zase tady dost... já doufám, že dostanu nějaký papír, který mi to zase tady ukáže něco. Jak vůbec totálně nevím, k čemu sakra tohle to jako je, no. OK, cíl leží cesty, procházím skrz zemi, délka pobytu, bude to na 2 týdny, dobře. Vypadá, nevypadá jako nějaký tady utečenec na 2 týdny, jo. Dobře, dlouhé vlnité vlasy, což mi teda vůbec jako nepřijde, dlouhé vlnité vlasy. No, hej kámo, to na vás nevypadá. To je dobře nebo špatně, kámo, dělej mi otisky prstů. No dělej. Je to v pořádku? Data se shodujou, tak jo no. Žádná další jména nejsou známá, dobře. Lai Oscar, Oscar Lai, žádná vlastně. Odtisky se shodujou, dobře no, tak fajn no. Výška 176, asi jo, 97 kg. Platnost do 12.12, to máš jen tak tak chlapče, ale OK. Oscar Lai, 2, jestli transit 14 dní říkal. 2 týdny, jasně, pohoda, 19.12, pohoda. Fajn, no tady to máš, no, nebudu tady s tebou dělat žádný problémy, jestli, jo dobrý, jenom jsem si ještě zkontroloval, jestli tam má napsanou ženu nebo muže, ty kráso, o cože bude pokuta? Není, tak je to v pohodě. OK. Návštěva. Délka. 12 týdnů, OK. 12 týdnů, což jsou 3 měsíce, to je v pohodě. Natasia Mendoza. What? Počkej. Jak žádná spojitost? Toto je spojitost. Mám víc men? Jo, OK, dej mi ty otisky prstů. To se na to zvědavej. Dobře, Natasha Mendoza má pravdu, jsem na to zvědavej. Jinak ještě kouknu. Dobrý, shoduje se to. Takže takhle si necháme. Má fakt štěstí. Dobře, ale jinak. Žena, ano, to je v pohodě. Vypadá to taky v pohodě. Návštěva 5.1.83. Jo, asi v klidu. Bohužel teda, jako jo, 49 kg, 165.
11. 12. Bohužel je to v pohodě. Musím ji bohužel pustit, což je teda fakt na prd. Já jsem ji nejradši tady chtěl zase zavřít. Hold, co se dá dělat. Dobrý, jdeme dál. Dobrý den. Cíl cesty práce stomatologie, jo. Ježiš, takových věcí, co tady všechno má. Dobrý, jako žádný útečenec nevypadá. Což je velká škoda. Ale, pozor! 49 kg a 53! Tak co bereš s sebou? To jsem zvědavej. Co tam bude? Tak to jsem fakt zvědavej. Tak ukáž. Kudlička! Tak to pozor! Žádné zbraně ani kontraband, že no? Počkej, já to musím posunout. Žádné zbraně ani kontraband. Takže, byla chyba sem chodit. To jste viděl? Tak pojď. Jen jí seberte. Aspoň peníze navíc. Teroristka to je, já to vím. Je to teroristka. Tohle to schováme a je to v podě. Napiš článek o praktikách v Artošce. Tak dlouho, jak bude potřeba. Mezinárodní tisk identifikace Matthew Konvanov. Dobře, koukám, jestli náhodou nevypadá tak. Nevypadá jakože nějak špatně. Jenom teda... Jenom si říkám, jestli to náhodou se nedá použít na to. Nedá se to asi na to použít, to je zvláštní. Dobře. Ale problém je teda to, Spojená federace, jako on nemá žádný, jako viď, ty věci. Doklady nesmí, prostě, musí mít pas, ten sice má. Ale nemá vstupní povolení, prostě, sorry. Jsem novinář, no ale, můj pas máte tady, no jasně, ale... Sorry, kámo, sice seš novinář, ale prostě nemáš tyhle ty věci. To je urážka, proč jste mi zabítl přístup? Tohle porušení osobních práv, já jsem vaši... Čekejte, že o tom napíšu, no jo jo, kámo. Sorry jako kámo, že prostě nemá potřebné dokumenty, tak prostě dále půjdeš. Třeba jako tady ten cápek, ten zase nemá prostě pas. Jako sorry, pas nemáš. Dneska všichni prostě nemají žádný věci, všimli jste si toho? Co je to pas? What? Použít pouze při zamítnutí, dobře no. Dobře no, tak pozor. Ror Alenovič, WTF. Zajímavý jméno. Imigrace navždy. Tady má palec 159, no tak asi jo. Platný do 16.12.20, jako asi jo, prostě tady to máš, čus, vem si to. Budu doufat, že nedostanu žádnou pokutu. No, si vem. No chybí pás, no. Žádný postih, no. A dobrý, poda. Holka. Počkej, jak ona vypadá. Ne. Holka, prosím tě. Ne, že pas, ale kde máš občanku? Kde máš občanku? Proč ti to chybí? Ztratila se? Není můj problém. Čau, měj se. To je, já... Dneska tady prostě fakt nikdo nic nemá. Co se sakra děje, hej? Tady ty krása, tady to má zase tři prdele. Jedu za prací, délka pobytu. Zůstávám půl roku, ok. Půl roku. 6 měsíců, to je v pohodě. Samuel Medding. PM, jasný, práce, první, jo, to je asi v pohodě. OK, všichni už odcházejí, takže tohle je poslední cápek, který teď budu tady nějak kontrolovat. Kozí brada, to mně nepřijde. Dobře, tak data se shodují, dobře. OK, dobře, v pohodě. 70 kg, taky v pohodě. 10. máš jeden den, už je platnost, jo, stavebnictví. 1.7. Jo, já mu to asi hodím, čus. Asi jo, doufám v to. Měj se. A je tam pokuta, pozor.
jméno. A dobrý, žádný postih, je to v klidu. Pohodka. Dobrý. Váš syn bude mít za 2 dny narození, je dostupné v lepším budky, jasný. Úspory, výplata 40, paráda. Ušetřili jsme si 95, vylepšit budku. Dobře, dáme si vylepšení budky, aby se neřeklo, jo lidi. Dáme si vylepšení budky a... jdem spát. Voda. Import protestuje kvůli nevyváženým omezením obchodu. Železná hranice Artošky. Boha můj, už u nás napsali, jej. Ale dobrý, pokračujeme teda dál. Pokračujeme dál. Artošské ministerstvo přijetí úřední inspektory nežadoucí reakce ministra tisku ovlivní náš imigrační protokol. Všechna zamítnutí musí být doplněna razítkem, kde bude uveden důvod k zamítnutí. To si dělá, jsem měl legraci, ne? Do vaší budky byl nanesen nový tiskařský počítač pro zpřístupnění nového razítka. Nejprve odhalte nějaké nesrovnalosti. A... přiznatí výstupy už jasně, no pokud si... Chápu. Dobře, máme tady samozřejmě zase nějaký tyhle ty cizince. Ty, co jsou hledaný, ty zločince. No bude to zajímavý, ty kráso. Doklady. Cíl cesty, jedu za prací, ne jak dlouho. Bude to pár týdnů. No a problém je, že nemáš to, nemáš zase další věc, ty kráso, což je potvrzení totožnosti. Prosím. Neposkytli mi ho? Tak to je tvůj problém, hej. Počkej, důvod musím dát tam, hej. Bum. A... bum. Snad to takhle stačí, hej. Já už to doufám, hej. Proč? Máš to na tom razítku, násy. Stejně si trhni? Nějaká babka tady prostě, hej. What the fuck? Bože. O, oh, dobře, kdo to je, hej? Jak dlouho? Zůstávám půl roku, ok. Ty máš všechny věci, které potřebuješ, to je fajn. Tyhle věci jsou v pohodě. Donovan Vance, ok. Myslím si, že už jsem ho někde viděl jednou. Do 30.12. Ok, ty máš v klidu. 187, jasný. Vypadá to taky v pohodě, do stavebnictví půjdeš, jo, takže si to tam užíhej. A já mu to asi rovnou hodím, čus. Na, vem si to a čau. Sad tam je všechno v pohodě, hej. Jdem dál. Aha. Otisk palce nesplatnej, aha no. Pěkný prapor, za ten na ten zápas si pamatuju, byl ostrej. OK. Vypadá divně, jako kdybych se chtěl něčemu vyhnout. Hmotnost 88, dobré, 184. Vypadá sice větší, ale nevadí. 29.03. To tam je taky v pohodě, 19.40. Magnali Oistein. Bohaté jméno, ty kráso. Ale dobrý, asi v cajku, čau. Do toho nakopávači. Divný. Ale to v cajku. OK. Projíždí pár týdnů, 14 dní, dobře. V pohodě, Markovský Boidicus. Boidicus. Dobře, Markovský. V cajku, to máš taky v pohodě, transit 14 dní, 3.1. Asi v pohodě, hej, krátké rovné vlasy, ano. 78 kg, 171, hele, asi v klidu. Čau, a vem si to. Jdeme dál. Zase pokuta. Výdejní město, já ty města teďka vůbec se kontroluju, no. Prochází cíl vaší cesty, délka pobytu za pár dní, hej. Dobře, takže zůstáváš na pár dní. Jenom na pár dní. Plešatící. To je v pohodě 96 kg. Ale. 96 a 99 je trošičku něco jiného, hej? Namátková prohlídka. Teď se má to zvedl. Ten důvod, jak mi tady vždycky vyskočí. Ne, hej, to je hustý. Tak pojď. Co to tam bude? WTF?
se jako stloustnu, nebo jako co? Žádná spojitost, tohle. To jako s ničím nemůžu spojit, to je strašně na prd. Tak nic no, tak bohužel to, na tomhle tom si asi... To, tady asi bohužel jako nic neuděláme. To je fakt škoda. Joshua Labor. Labor Joshua. Na dva dny, říkal na dva dny, já teďko nevím, na pár dní, ok. Transi dva dny, 23.12, dobře. Jako asi v pohodě jinak, jo. Čau. Neděj potíže. Jestli mi teďko vyskočí, že byl prostě těžší. Ale v pohodě, jo, jde v cajku. Doklady. Projíždím tudy. Délka pobytu? Na pár týdnů, ok. Byl jsem inspektorem jako vy, ale už jsem dávno ještě příští spojené... Ok, takže všechno řeší přes počítače, takhle těch lidí jde zabít mnohem víc. Ok, Mary Billian. Billian, ok, to je v pohodě. To je taky v klidu, 7.1. Asi v cajku, 59, 172, 16.12, taky asi v cajku, a jo, aj to asi dám, čau, vem si to. Ta dnešní den je takový v pohodě, hej, hodně štěstí, nechybí mi to. Vypadá jako v pohodě ženská, jestli to teda tak bude. No, vypadá to v pohodě. Ale... Přijel jsem žít se svým manželem. To vypadá jako chlap do háje. Když to vypadá fakt jak chlap, ty kráso. A dobře. Domin... No... Dyť jo? WTF, počkej. Dá se to tady nějak spojit, dík to... Ona řekla... What? Přijel jsem žít se svým manželem. Ale má Dominik. Že se jmenuje Dominik. Dá se to nějak spojit? A! Ah, konečně! Co je to za otázku? Prej? No tak pojď mě prohledat. Tohle je prostě divný, díky bohu, že to tam je takhle, že to můžu dát spojit, že jsem na to přišel. Fuh. Ona je fakt žena. Avšak to je divný, proč se jmenuje sakra Dominik? Jak to doháje? Jak to mám dokázat, že vás má napsáno, že Dominik? Já nevím, jak to mám prostě udělat lidi, hej, fakt nevím teďko momentálně. 29.12, jasně, no jo, prostě povolí mi to, čus. A měj se, ale vůbec totálně teda, abych se přiznal, tak nevím, jako jestli teďko dostanu pokutu kvůli tomu, což asi předpokládám. Ne, nedostanu, tak je to v pohodě, se fakt divím, jako. Divný. Jedu za prací, ok, zůstávám vše... dohle. Šup. Čau, mám ho. Yes! Fuh! Já jsem se lek jak svin, ty krásu, jak to tam zase začalo hodit, začalo být tohoto. Ok, zase teroristický útok. Váš si má zítra na země, přeje si drahou sadu pastelek. Bože, ale dobrý, hele, dárek pro syna je za 25, jo. Takže ušetříme na jídle a dáme mu aspoň dárek. Udělám to jednoduše, ušetřím na jídle a čus. Prostě... Budeme šetřit. Dobré, nájem a jdeme chrápat. Ibor zavádí obchodní sankce, jasný, no. Omezuje veškerý import z Artošky, jaj, to nevypadá moc dobře. Lidi, tady to dneska asi ukončíme, mě ta série strašně baví. I když to nemá nějak extra velký zhlédnutí ta série, ale mě to hrozně baví ta hra. Takže asi tak, budeme určitě pokračovat dál. Pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte hodit like a my se jdeme pokračovat zase někdy příště. Takže mějte se a zatím. Čus.